Já nemám moc rád slepice. Odmala. Tak to jsme to netrefili úplně. Ne, to já vím, že oni za to neměli. Oni mi napadli kdysi v Kurníku. Kurvy jedny. A co jste? Kvočna. A vy jste se z toho neoklepal do teďka? Ne, ona myslela, přišel malej kohoutek asi nebo co a prostě mě napadli. Tak já si myslím, ale že vy jste ten typ, co našel s tím klacíčkem jako ne, a zkoušel jste určitě, ne, jako co snese a vydrží. Přišel, přátel, to je jedno, nebudeme to tady teď rozmíchávat. Tak co jste jim ona jen tak samovolně jako... Sám, nedělejte, že ona si jako je tak inteligentní, že podle chování by Kvočna řekla toho, nechte, chová se k vám dobře. Mně stačí, jak koukaj vždycky.